Čau tady Slej a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska nás čeká přestupový období. Nemyslím si, že se ani dostaneme k prvním zápasům, ale třeba jo. Každopádně první věc, co nás čeká, tak mám tu nějaký hráček, který jsem uvolnil na přestup. Heča zůstává, Higit zůstává, Nica tuhle tu sezonu ještě zůstává, Sorensen zůstává, Hanousek ale odchází. I v realitě si myslím, že je dost pravděpodobný, že odejde, takže i tady ho pošlu pryč. Hansko zůstává, Liška zůstá, zůstává, Čelustka zůstává, Vytík a Plechatý jsou uvolnění na hostování. Štětina zůstává, si zůstává, Sáček samozřejmě, taky Wiesner, taky Krejči, Pavelka, ten odejde, nebo budu se snažit ho prodat. Přece jenom je mu 30 let, rating už mu nahoru nepůjde, takže chtělo by to, aby uvolnil místo nějakému mladšímu a perspektivnějšímu hráči. Karabec zůstane samozřejmě, krajčí, odchází, avizoval jsem to, takže ten odchází trávník, u toho si než jsem jistý. Takže to můžete hned teď psát do komentářů, jestli trávníka nechat, nebo jestli má odejít, protože za rok mu vyprší smlouva, nechce nechat odejít zadarmo, ale pište do komentářů, jaký se to bude odvět od přestupu, který udělám v této epizodě. Pak je to Plavšič, na Instagram a do komentářů pod minulý video jsem dával hlasování o tom, koho mám prodat z mladých hráčů a Plavšič to vyhrál. Takže Plavšič bude přidaný na přestupovou listinu, je mi to líto. Plavšič je fakt jako dobrý hráč, ale prostě se si odhlasovali, tak ten tým oslabíme. Ideálně bych chtěl, abych šel do Anglie někam, ale uvidíme samozřejmě. Carlson zůstává, Dolan zůstává, Hložek samozřejmě taky, Juliš taky a Minšev taky a... Rogers taky, každopádně budu muset ještě vyřešit finan, uh, finance smlouvy, protože těch tu bude asi poměrně dost. teď ještě otázka morálka. Takže tohle máme a až mi přijde skautovací zprávy, tak vám ukážu, koho máme jako své přestupové cíle. Máme tu hodně zpráv. První je, že nám navýšejí rozpočet na 13 milionů, to je docela málo. A máme tu zprávu z tak jak se na to podíváme. Tenhle ten hráč není to špatný a není to nic extra, zatím ho tu nechám. Tenhle ten to samý, ten má ale strašný rating aktuálně. Tenhle ten má jaký strašný rating. Tenhle ten naopak vypadá jako dost solidně. To asi podepíšu rovnou, tenhle ten vypadá strašně. A tenhle ten vypadá 2,5 milionu hodnota, ježíš Maria. Tak to musím podepsat. A máme tu nabídky. Nabídka na Hánska, který jste si teda odhlasovali, že nechat, takže nabídka se odmítá. A nabídka na sáčka výměna, jo, za hrotový, ne, odmítám. Sáčka chce nechat, sáček nebude odcházet tuhle tu sezónu. Taky jsem se zapsal do přípravního turné, takže tady dám rychlou simulaci. Myslím si, že Porto asi neporazíme úplně ale peníze z toho turnaje, i když tady dost pravděpodobně vypadneme už ve skupině, by se nám dost hodily, protože náš přestupový rozpočet je fakt malý, takže každej 100 000 milion navíc se hodí. Máme no tu nabídku na hostování plechatýho, takže dost rychlý, ale je to hostování s obcí, takže to dáme delegovat a dáme mu hostování, roční hostování a takhle to pošlem Galatasaray. Doufám, že byste mohli být spokojení a vzítřát to hostování bylo by to super, mě ale hned čeká další zápas a to proti West tak uvidíme, jak se ho povede. doufám, že bychom mohli vyhrát trošku protočím sestavu. Přece jenom potřebuji hrát víc hráčů, takže... Hodně oslabená sestava, tak přece jenom je to West Ham, ten nám asi nedá moc šancí. Souček v základní sestavě, tak uvidíme, jak to dopadne, ale moc velký naděje si nedělám. 2-0 asi není úplně co řešit z tohle turné, si myslím, že už jsme venku. I když z turné jsme venku, tak nám tu chodí hodně zajímavých zpráv. Je tady nabídka na Creature, doufám, že na staršího je to tak. 4,8 milionů, to je hezká nabídka. Ale nechci říkat, že by mohlo být o dost lepší. Ale pár těch stovek tisíc by se tam přihodit mohlo. Zkusíme dát 5 ,5 2. To je o 400 tisíc, žádný drastický navýšení. OK, mohl jsem možná zkusit trošku víc a nechtěl jsem to zbytečně riskovat. Přece jenom by bylo super, kdyby přestoupil. A máme tu další měsíční zprávu tak jdeme projet. Tady tohle to nevypadá moc dobře, tohle to taky ne, tohle to vůbec ne. Tohle je podle mě jeden z těch lepších scoutů, mám pocit. Tohle z toho podepíšeme, vypadá dost dobře. Tenhle ten ne, a tenhle ten zatím vypadá dobře, ale nechám si ho tady. Každopádně tenhle scout zatím nepřináší úplně skvělý talenty. Máme tu další zprávy o přestupek o přestupech, o různých nabídkách. Plechatý se dohodl s Galatasarayem, takže to přijmu. A Hanousek tu má nabídku zkusíme jednat, protože tohle je jenom lehce nad. A je to z, od Arhusu, což upřímně tam je jeden hráč, o kterého bych měl zase zájem já. A tím je Kasper Hoyer, který reálně přestoupí do Sparty dospravděpodobně. Takže si myslím, že to není až tak nereálný, spíš vůbec nereálný. Kasper Hoyer, uh, 2,1 milionu hodnota. Já ho tam zkusil hodit. Tady to samozřejmě vynulujem. Ono je dost pravděpodobný, že tuhle s tou nabídkou se ani nebudou zabývat, jo, ale mohl bych to zkusit. Ne, OK. Tak nic, no. Nevadí, chtěl jsem to zkusit, aspoň už znám jeho hodnotu a rating. Ještě předtím, než půjdeme do posledního zápasu ve skupině, tak tu máme informaci, že Ladislav Krejčí byl prodán, což je super. Nás čeká poslední utkání proti Hoffenheimu, který by nás, který nás asi stoprocentně nikam neposune, ale budeme tam s nejsilnějším týmem, dáme rychlou simulaci. Třeba bychom mohli uhrát aspoň remízu, bylo by to super a ne. Prohráváme 2-1, tak v přípravném turnaji jsme si ani neškrtli. Stejně Porto a Westem remízovali, takže ty by nás přes sebe nepustili. Nedá se nic dělat, měli jsme těžkou skupinu na nás, přece jenom prvoligový týmy, takže asi docela těžký, ale tu ale odměnu za turnaj, což je to, co mě zajímá. A 1,3 milionů, to není špatný. A máme tu, máme tu oznámení, že Plechatý se dohodl s Galatasarayem na ročním mostování, což je super. A první nabídka na plavšiče. Výměna za SZK 27 let, to není špatný, ale rozhodně jdeme jednat, chtěl bych radši peníze, 11,5 milionu. OK, oni dávají 9,6 a otázka je plus jak hodnotného hráče. 3,5, čili dávají, dejme tomu, 13,1 milionu. Tak já zkusím dát... To 14 milionů dostat za plavšiče. To by byla super částka. 14 milionů, no, to asi neprojde, ale... Oh, Oni akceptovali 14 milionů, já jsem si mohl říct víc. To mě mrzí, Ježíš Maria. Já jsem si mohl říct víc než 14, to je jedno. Každopádně, jestli odejde za 14 milionů, tak já budu maximálně spokojený. Momentu no, tu nabídku na hráče, který byl taky v hlasování, tím je Lukáš Juliš, ale Juliš zatím určitě zůstává. Je to velice důležitý hráč, dává spoustu gólů, takže to si chci zatím určitě ponechat. Máme tu zprávu, že Plavšíce prodal 14 milionů 10,5 na přestupy, což je super. A tu nabídku na Pavelku ze Southamptonu, což bude konkurent. U... Asi ho nechci prodat ke konkurenci upřímně. Já vím, že ho chci prodat, ale nechci ho prodat do konkurenčního týmu, takže tohle to zamítám. Máme tu další zajímavou nabídku, tentokrát na Hechu, ale odvést mu 2,5 milionu, za to svou jedničku neprodám. V příští sezónu už asi budu schánět novýho prvního golmana, ale Zatím Hera rozhodně neodchází. Máme tu konečně i nabídku na Martina Vitíka. Je to bohužel hostování s obcí, že to dám delegovat. Normální roční hostování, doufám, že by mohlo vyjít. Pro Vitíka by bylo super, kdyby odešel na hostování hráči. Většinou když odejdou na hostování, tak si jim i nějak zvedne rating, což by bylo zrovna u něj fajn. Protože já vím, že ten hráč má potenciál, ale reálně já ho prostě nemůžu hrát v druhý lize když má jenom 66 rating, to je prostě dost náročný. Má tu dohodu o hostování, což je super, takže tohle to rozhodně přijmeme a Hanousek nabídka. 1,7. Teďka už půjdeme jedna čistě o penězích, věřím, že by to tentokrát mohlo vyjde, dáme 2,2, zkusíme na to navýšit to půl milionu, ne aspoň vím, že za nouskem to nebude tak jednoduchý a že za ním můžu chtít maximálně 1,85 no. je tu začátek srpna, mám tu zprávy z juniorského týmu, ale taky tu mám nabídku na Juliše ze Southamptonu, což je opět konkurent ke konkurenci já neprodávám maximálně do Premier League ale ne ke konkurenci z ligy máme tu měsíční zprávy juniorského týmu tak to mě zajímá, protože jsem si sem nějaký hráče přidal jo, tohle je 100% jeden z nich ten vypadá velice solidně dáme mu jenom plán rozvoje a dáme ho na LK vyloženě, aby abych, uh, Protože protože nehrám na LZ, tak abych tam měl toho hráče, který já potřebuju. Za dva týdny výborně, to bude rychlý. Má je tu taky Pinota, který ho pravděpodobně povýším a ten má malý potenciál, jakože fakt hodně malý. Má je tu tohle z toho hráče, ten má strašně nízký rating a nízký potenciál. Když se na to ještě podívám, tak tenhle ten hráč taky nemá nic moc rating. A tenhle ten hráč taky ne. Že to taky propustím, ale Pinot a Alard vypadají dost solidně. Ještě jsem samozřejmě zapomněl na tu zprávu scouta, jak si to teďka jdeme projít. Tenhle z toho hráče odmítnu. Tenhle ten hráč nevypadá špatně, zatím se ho tu nechám. Tenhle ten hráč vypadá špatně. Tenhle ten taky nic moc. Tenhle ten rating vypadá špatně, ale potenciál solidně a tady je to to samý, takže tyhle ty si tu zatím nechám a uvidím, jak se budou vyvíjet. A ještě bych to měl. Máme tu dobrou zprávu a to, že Vítík odchází na ustavání, což je dobře hlavně pro něj, protože on se tam rozehraje. Každopádně máme tu 4. srpna už první zápas, což jsem upřímně nečekal, nekontroloval jsem si to, ale jdem se kouknout na to, komu v přestupech. Dal jsem si sem nějakých volných hráče, který na tom jsou ale jakože Většina dost špatně. Takže tohle z toho odmítnu rovnou. Tenhle ten taky nic moc. Tenhle lens ten taky nic moc. Tenhle lens ten naopak vypadá dost solidně na to, že je zdarma. Tenhle lens ten ale nic moc. Tenhle lens ten to samý. Tenhle ten to samý. Tenhle taky špatný. Ty LKčka jsou sice dobrý, ale já mám podobný hráče v akademii, což je pro ně asi trošku smůla. Takže to ne. Tak, Blanko Blume. A pak tady máme dalšího zajímavého hráče, mu sice a jemu je mu už 27, tak to asi ne, i když má dobrý rating. Pak jsou tu ale hráči, co jsem si sem dal. Dal jsem si sem Alzateho jako možnost na středního záložníka Bisumu, o který opravil zájem Arsenal v realitě, ale má hodně vysokou hodnotu, takže to bude otázka, jak by se mi to povedlo. Dela Cruz, ten má hrozně vysokou hodnotu, takže to nic. Pak je tu Billy Gilmer, ten má extrémní potenciál, ale docela v pohodě hodnotu taky. Loftusčík, Bakunu jsem si sem dal a Kaspera Hojera, kterýho dost pravděpodobně, jo aha, tak ho nepodepíšu, protože je pro klub příliš důležitý. Ale, co já bych chtěl udělat za podpisy? Když na něm tak přemýšlím, tak já nepotřebuju extra jako nikoho. Obranu mám dobrou, potř budu potřebovat levýho obránce asi, ale to přemýšlím, že bych třeba vzal někoho z akademie, kdo by mu dostat šanci. Levý křídelníky asi vyřeším z akremy, i když dost pravděpodobně možná zkusím koupit tohle z toho hráče. A chtěl bych nějak posílit střed hřiště, ale to si spíš budu muset ještě rozmyslet jak, takže asi zatím přestupy nechám na pokoji, tohle z toho hráče asi odstraním a půjdeme na zápas proti Stoke, který nás čeká. Do zápasu proti Stoudu se svojí nejsilnější sestavou s tím, že na levém křídle nastoupí Dolan, protože jak Krejčí, tak Plavšič odešli, budeme za ně muset koupit náhradu, ale zatím tam jdu teda s tímhle s tím týmem nejsilnější mužstvo, tak uvidím, v jakém světle se ukážou. Věřím, že v dobrém, protože, protože by bylo špatný, kdyby jsme hned v prvním zápase předvedli, že na Championship nemáme. To by rozhodně nebylo dobrý, ale věřím, že ukážeme, že jsme tu už zaslouženě a že máme na to, aby jsme tady týmům konkurovali. Měl bych se asi kouknout na tabulku, jak to vypadá v realitě, nebo jak to letos skončilo, abych měl tak nějak přehled o tom, jak ty týmy reálně hrajou a jak nebezpečný jsou, ale myslím si, že aktuálně máme rozhodně konkurenceschopný tým pro tuhle tu soutěž. Stouk tu má rohovej kop a Hansko tu nebude nejvejš a rovnou inkasujeme, tak to je velká škoda takhle na začátek dostat Zbytečný gol. Budeme muset zabrat. Budeme muset zabrat, aby jsme tenhle zápas vyhráli, protože rozhodně bych do té sezony nechtěl stoupit prohrou, To je by byl nejhorší možný úvod, jaký si dovedu představit a doufám, že se nenaplní. Karlsson teďka může vyslat Adama Hložka. Tohle to už je komfortní pozice. Hložek to dá ještě Julišovi a ten dává na jedna jedna. Lukáš Juliš zapisuje náš první gol v Championship. Adam Hložek se opět může dostat za obranu, vystřelí to a... gólman to tu bohužel vzal, upřímně chtěl jsem to na zadní tyčku, nemělo to letět na přední, ale Hložek se rozhodl, že to na tu přední namíří. Hánsko by teď mohl být nejvejš a... Bohužel slabá hlavička, ale konečně se dostáváme do šancí a jsme i nebezpeční, což je velice důležitý a doufám, že v tom dokážeme pokračovat a ohrožovat dál brankovi si příležitosti, protože to je potřeba, když chceme dát gol. Pozor teď na šanci stouk na štěstí. Špatně vyřešený tady. Jedině je dobře pro nás máme tu dost pravděpodobně konec poločasu, po kterém teda budeme remizovat jedna jedna. Tady to jsem teda rozhodně nečekal, mělo to jít jenom na karabce nebo Krejčího, nevím kdo to tam byl zrovna. Teďka si počká na záběh za obranu, který se nepovedl. Takže po prvním poločase končíme s výsledkem jedna jedna. Juliš se opět dostá za obranu, zkusí to napálit, ale neposlal to na zadní tyč. Tohle je škoda, tyhle šance už tady musíme prostě dávat. Tady už nejsme ve třetí lize se vším úctou, ale prostě tohle to už je trošku jiná úroveň a na téhle úrovni musíme takovýhle tutovky proměňovat. A taky se musíme trošku líp přehrávat než takhle. Máme tu 65. minutu a myslím si, že je čas na první střídání. Do hry se podívá někdo místo Krejčího, asi sem dám Pavelku a někdo místo Lukáše Juliše, bude to asi Minčev. Dám šanci Minčevovi a uvidíme, jak se mu zadaří v tomhle zápase. Tak jo, máme tu závěrečných pár minutek, dost pravděpodobně tu bude následovat buď tlak náš, anebo Stouk, což se zatím neděje, protože ztrácejí balon. A Carlson zrovna má v nohách tu rychlost, jenže soupeřů v obránce jí tu má taky. Nahložka tohle vůbec nemělo být, ten se k tomu naštěstí nějak dostal záhadně Adam Hložek, faul. Standardka, OK, nevím jak s ní naložím. Možná to rozehraju na Sorensena. OK, tak na Sorensena ne, no, tak tohle to jsem nečekal ani já, a to jsem to zahrával. A tady, kam to bylo, Ježíš Maria? Tohle to mělo být těsně zavápno. No, tak za vápno, no, takže remíza za jedna jedna v prvním zápase. Není to nejhorší úvod, ale mohlo by to být teda o dost lepší. Hned po zápase tu máme nabídku na Pavelku od Crystal Palace, to je hodně zajímavý. Každopádně dáme jednat, nechci hráče. Fakt nechci hráče, takže budeme jednat čistě jenom o penězích. 1,1 to je zajímavá suma, ale rozhodně teda navýšíme. Dám 3,8, nebudu to nějak hrotit, 3,8 za Pavelku. OK, Nechce, asi nechtěli dát tak vysokou částku, ale byli ochotní, takže jsem rád, že se tohle to vyřešilo. A jestli Pavelka odejde, tak bychom mohli ještě... ...rychle vyřešit i nějaký ty přestupy. Máme tu další nabídku, na Hanouska, výborně. 1,8, já už to nebudu dramatizovat, tady to přijmu. Je to USK, dobrý tým, takže si myslím, že Hanousek by tam mohl přestoupit. Mám tu nabídku na pozici reprezentačního trenéra, což ale odmítám od Africké republiky, ale máme tu měsíční zprávu scout, tak se na to jdem podívat. Tohle je hodně špatný, tohle taky. Tohle není moc dobrý, tohle taky není nic extra. Tohle z toho taky ne. Ty jo, slabší měsíc od těch scoutů, tenhle ten. OK, tenhle ten hráč vypadá dobře, zatím si ho tu nechám, ale tenhle ten měsíc teda od těch scoutů zatím nebyl moc dobrý. Do zápasu proti derby půjdu s dost obměněnou se stóla, ale doufám, že by to mohlo vít. Musím dořešit ty přestupy, protože ten kádr se mi fakt jako hodně zúžil a budu potřebovat nějaký posily. Pozor na první šanci derby a je to gol. Hrozně slabá střela, hejče nás tady moc nep nepodržel, no, ale derby zatím jasně lepší, v podstatě mě nepustili k míči, dobře presujou a s tím já zatím nejsem úplně schopný se vypořádat. To v té druhé lize pro mě bude velký skok, ten pressing bude Mnohem lepší, mnohem uh, intenzivnější podle mě a budu s tím mnohem větší problémy, uh, což se ukazuje ostatně už i v prvních dvou zápasech. A nebude to vůbec jednoduché. Navíc já mám v úkolech, že bych měl postoupit z uh, hned postupových pozic, jakože bych neměl jít ani do play-off, tam mám jako úkol, což se mi zdá absolutně nereálný vzhledem k tomu, že jsou tady třeba týmy jako Newcastle tak myslím, že to je jako dost těžký úkol. Teďka jsme ho se mohli šoupnout výborně. Ježíš Maria Rogers, myslím, že to byl, se tady nedostal k míči, ale jakože o kousíček tady u toho mohl být. Tohle z toho mohl mít jako celou upřímně, si myslím. Pozor, teď na druhou šanci. Derby to naštěstí není gol. Výborně, a my bychom teď mohli dopředu, dáme to tady význerovi. Konec poločasu. To je škoda, už jsem se začal do toho zápasu dostávat, ale zatím nejsem nějak extra schopný ohrozit branku derby, vůbec nejsem zatím toho schopný. Lukáš Juliš se teď dostá k míči, pošle ho do vápna, nepošle bohužel, bude z toho jenom rohovej kop, dáme tam Láďu Ukryčil za Pavelku, Pavelka je zatím dost neviditelný. Kluč na to poslat k Julišovi, tohle to by mohlo být, pojď. Ne. Doslova z lajny to už vyhlavičkuje jejich hráč. Wiesner to tam vrátil. Bohužel špatně, skvěle vybojovaný míč, Julejš si ho vezme, tady to prošoupne, to se bohužel absolutně, ale že absolutně nepovedlo. Pozor teď na Darby, Ježíš Maria, jsou závary před brankou, ale po takových nedorozuměních jako špatným player switchingu nebo něčem takovým, to mě vždycky dostihne, Ježíš Maria, to mě hrozně, ale že hrozně irituje a... Juliš pak neprotlačí tuhle přihrávku, ten vstup do sezóny zatím není moc ideální, možná budu zkoušet nějakou novou formaci nebo něco takového, protože zatím to s touhle úplně jako nefunguje, abych byl upřímný. Tak jo, 75. minuta, Darby má roh a já jdu střídat. Tohle to už nejde. Místo Juliše sem přijde hložek, místo součka sem přijde trávník a to zatím bude všechno, ale to nechám, ale zatím to jako vůbec nefunguje. Tak jo, je tu poslední minuta prodloužení, dost pravděpodobně konec zápasu. Prohráváme. Podle mě velká škoda, protože derby podle mě nebylo, nebylo lepší podle mě vodos. Možná o trošku víc držel balo něco takového, ale celkově podle mě nebyly lepší upřímně, i tvořili se nějak OK. Tak podle statistiky, o mě tak nepřišlo ve hře, ale asi budu muset změnit rozestavení, protože upřímně s dvěma hráči v záležitosti to úplně nefunguje, takže možná přejdeme na klasickou 4-3-3. Tak jo, mám tu pár uh, novinek Hanousek prodán, což je super. Máme tu nabídku na Hanska. Sporting je sice velký klub, ale odmítám. Je vidět, že už je o něj zájem, což je super, že o ty hráče zájem. A máme tu výborně, že se mi povedlo něco splnit. OK, tohle to se povedlo. A ještě něco se povedlo. Jo, prodal jsem tři hráče, OK takže aspoň to jsem splnil. Každopádně v dalším zápase nás bude čekat Berou v prvním kole Carabao Cupu, to si ale necháme až na příště. OK, chtěl jsem pomalu končit epizodu, ale ještě tu máme nějaký prodeje a dám, že toto to je tvá šance, když nevím o koho upřímně a dám, že zvážím to. A máme Pavelku prodaný, ho výborně. OK, OK, takže v příští epizodě se koukneme po středním záložníkovi dost pravděpodobně a těším se teda tam na vás, takže jestli se vám video líbilo, určitě ho lajkněte, dejte odběr se zvonečkem, do komentářů furt můžete psát, koho bych měl koupit na levý křídlo do středu zálohy a na levý obránce, ode mě to ale pro všechno, všechno, takže se zatím mějte a vidíme se u dalšího videa.